Flamingo. To není flamingo. To mi nedělí ženy. Jo. To je nějaká ryba. Tady co něco. Tady je něco. Udělejte bye. Bye, animal. Tam je co? Opice. Jo, Já chtěl vidět opět. to ne, to je prase, koko. Fuj. Divá svíňa. Už nekvět. Divá svíňa. Svíňa. A tam je malý praska. Očistí se. Krásný prasatka. Dík, jaký velký slon tam je. To není prase. Kolik slonek velký. Není prase. To je divá svíňa. Ale tam to smrdí. Wow, ale ten slon je krásný, ne? Ale